jako domácí vlídli do zápasu dobře, měli to dobře rozehraný a asi k tomu něco řekli, povedlo se nám to ten jejich tlak nějakým stylem eliminovat a jsem rád za to, že jsme vyhráli. Tak určitě se to zlomilo druhým gólem, nebo zlomilo úplně ne, ale vedli jsme a hraje se hnedka líp, domácí doma neprohrávají a pro ně to byl taky těžký zápas, myslím si pro oko diváka parádní hokej. Myslím si, že z mého pohledu to bylo slušné utkání, derby mělo úroveň, mělo nasazení, bojovnost. A super z těch šancí proměnil víc, no my jsme se trošku utápili už občas v té kombinaci až moc, že jsme si to chtěli nahrávat do prázdné brány a dneska musím soupeřovi pogratulovat.